Ve sportovním bloku dnes představíme sportovce nominované na titul nejúspěšnější sportovec Novojičínska. V loni naše okresní přehlídka sportovních talentů oslavila 20 let. Místem pro slavnostní udílení cen je tradičně Beskydské divadlo v Novém Jičíně. Vyhlašovateli jsou město Nový Jičín, Česká unie sportu a Novojičínský deník. I letos budou oceněni sportovci v kategoriích jednotlivec, kolektivy, trenéři, cvičitelé a handicapovaní sportovci. Hlasovací kupony najdete na stránkách týdeníku Region společně s nominačními listinami. Čtenáři si volí svou sportovní hvězdu, která je vám nejsympatičtější. V letošní prezentaci opět figuruje několikanásobná vítězka ankety kopřivnická krasobruslařka Klára Štěpánová. Dále Kopřivnici reprezentuje házenkář Adam Očkovič, také atletka Emma Feilhauerová, tenista Hynek Bartoň, plavci Michal Šupa a Nikola Chovanečková a také horolezec Pavel Kořínek, který vloni vylezl na Nanga Parbat. Vyhlášení proběhne v úterý 5. března.